Já ještě poprosím Tomáše Bosáka. A Tomáš dokončil před 2 lety, rokem a půl, program. Takže já vám přeji krásné ráno a pokoj Boží všem. Já se s váma chci podělit, jak jsem se setkal s živým Bohem. A to bylo vlastně to nejhezčí a nejlepší věc, která se mi mohla stát. Ale ne, vždycky jsem s Bohem žil. Já jsem bral drogy zhruba 15 let a žil jsem život s tím spojený. Takže jsem vlastně žil na ulici, spal jsem, kde se dalo, živil jsem se trestnou činností, bylo i pár pobytů ve vězení a žil jsem prostě v hrozný beznaději a utrpení. A vlastně v roce 2012 byla amnestie v lednu, což by asi většinu lidí potěšilo, ale já jsem byl docela naštvaný, protože já se mě zavírali v říjnu, já jsem dostal 9 měsíců a předpokládal jsem, že mě pustí v létě. A tak jsem vlastně stál před tou bránou v zimě, poletoval sníh, měl jsem 1000 korun, co jsem dostal jakoby na začátek, který jsem vlastně hned profetoval. A prostě mohl jsem si vybrat, mohl jsem zase začít krást, skončit ve vězení, což jsem nechtěl, tak jsem běžel do kavárny Team Challenge v Mostě za tím jedním bratrem, který se jmenuje Géďa, říkám, Géďo, já už takhle nemůžu žít. Já pak, to je šílený, já potřebuji do Team Challenge a Géďa mi to teda zařídil a asi za měsíc jsem byl Team Challenge. Tam jsem se, abych řekl pravdu, přišel v podstatě spíš schovat a říct si, co dál se životem. A bylo fajn prostě, že jsem v teple a že nemusím krást a živořit. A tak prostě v tím challenge jsem, tam jsou každý ráno takové skupinky, kdy se lidi modlí a večer, a já jsem to úplně nechápal, úplně říkám, co to je. A pořád jsem přemýšlel, o co těm lidem jde, a pořád mě tam něco jakoby drželo, no. A o co těm lidem jde, to jsem zjistil až na prvním shromáždění vlastně, kdy pastor řekl, že uděláme sbírku, tak jsem to pochopil. A tak jsem tam asi po měsíci, když jsem se trošku aklimatizoval a když jsem se probral z toho drogového opojení, tak jsem začal přemýšlet, co dál s tím životem. A napadaly mě různé věci. Prostě na sebevraždu jsem neměl, tak si říkám, kousek je Německo, půjdu do Německa, tam se ještě tak nějak dobře krade, tam se dobře sedí. Ale pak byla ještě jedna možnost. A jelikož se právě kolem mě všichni modlili, tak jsem jednou večer takhle potichu sám na pokoji ležel a říkám prostě, Bože, jestli jsi, tak se mi dej nějak poznat. A najednou, jak jsem ležel, tak prostě skrze mě začal procházet takový nádherný pocit. A já jsem si myslel, že se mi vrací nějaký stav z drog, prostě říkám, to je paráda. Ale začalo se to stupňovat a stupňovat. A najednou úplně jsem to začal všechno chápat a říkám, věděl jsem, že to je Boží láska, a říkám, Bože, to už stačí, já už vím, já už to chápu, já už vím, že jsi. A prostě takhle jsem se setkal s Bohem, ale ještě to nebylo prostě to pravý. Věděl jsem, že Bůh je, ale zhruba týden na to jsem prostě v modlitbě přijal Ježíše do svého života. A já jsem se druhý den ráno probudil a já jsem byl úplně celý čistý. Já jsem prožil milost odpuštění hříchů a to bylo něco úžasného. A od té doby vlastně, já jsem vydal život Ježíši, rozhodl jsem se pro tomu sloužit a prostě to jsou každodenní svědectví, které s ním prožívám. Ale já bych možná zmínil takové dvě věci, které
který mi úžasně požehnal. Já jsem dřív aktivně sportoval, zhruba do těch 15-18 let. A já, když jsem byl v Team Challenge, tak já jsem byl tak zdevastovaný, že když jsem šel po schodů, tak jsem měl slzy v očích, protože mě hrozně bolely kolena, nemohl jsem se vohnout, záda jsem měl pity z toho, jak jsem spal v těch různých sklepích na těch studených zemích. A prostě já jsem dostal dar uzdravení a já dokonce teď hraju fotbal a bylo mi dopřáno, i mohl jsem si udělat licenci, prostě můžu i fotbal trénovat. A nedávno, já jsem vlastně začal brát drogy hlavně proto, že jsem si myslel, že mě nikdo nemá rád a já jsem nevěděl, co to je láska. A to jsem vlastně nevěděl až do nedávna, kdy vlastně byly nějaké modlitby za uzdravení. Já jsem šel na tu výzvu a jeden bratr se za mě modlil a já jsem prostě zažil to obejmutí. Já jsem to, co jsem odmala neměl, tak já jsem prožil to obejmutí Otce, prostě jsem poznal prostě to Boží obejmutí a pochopil jsem, že prostě, že Bůh je fakt můj táta. To, co se mi odmala nedostalo, tak já jsem teď pochopil i co je to prostě láska mít rád a je to úžasný, no, věděl.